Místní veřejné samosprávy sehrávají zásadní roli v energetické přeměně. Města i obce se snaží bojovat proti změně klimatu. Například v obci A existuje fond na financování energeticky efektivní renovace budov a cílem je podpora občanské energetické komunity. Chybí však strategie pro zapojení občanů a také technické znalosti pro rozmístění a správu fotovoltaických instalací. Obec B je příkladem pro aktivní zapojení občanů. Má plán energetické přeměny, ale chybí jí finanční a technické zdroje pro její účinnou implementaci. Obec C jde příkladem v implementaci obnovitelných zdrojů energie, ale její obyvatelé nejsou o této skutečnosti dostatečně informováni. Všechny tři obce jsou situovány blízko sebe, ale jejich energetická přeměna je pomalá kvůli nedostatečné koordinaci a soudržnosti mezi nimi. Projekt ePlanet vyvinul digitální platformu pro sdílení akcí v energetické přeměně, hledání podpory a spolupráci. Díky ePlanet je možná skupinová spolupráce mezi obcemi. Projekt ePlanet pomáhá naší agentuře srovnávat jednotlivé projekty na obecní i krajské úrovni z pohledu energetické spotřeby. Online platforma ePlanet nám pak významně napomáhá plánovat další projekty na území Zlínského kraje. Mezinárodní projekt ePlanet je pro nás významným stimulem pro budování energetické komunity v Hostitíně. Díky projektové platformě ePlanet se také můžeme inspirovat příklady dobré praxe po celé Evropě. S novou skupinovou správou sdílí všechny tři obce zkušenosti, zdroje a dosahují energetické přeměny rychleji. Jste místní samospráva? Připojte se k síti ePlanet a urychlete energetickou přeměnu ve vaší obci. Kontaktujte nás a rádi vám pomůžeme zlepšit vaši energetickou přeměnu.